Ve Staré Pace na Trutnovsku napadl dnes večer 6letou dívenku pes. S vážnými zraněními musela být převezena do fakultní nemocnice v Hradci Králové. Případ sleduje kolega Filip Pultar. Do České republiky míří obří zakázka. Investoři z Číny, Spojených států a z Česka chtějí u nás vyrábět zcela nový typ letounu. Tuzemský letecký průmysl je tak těsně před podpisem jednoho z největších kontraktů za poslední roky. Někteří státní zástupci měli pochybit v kauze Mostecká uhelná tím, že ji zbytečně protahovali. Svědčí o tom výsledky vnitřního šetření na vrchním státním zastupitelství. Ministr spravedlnosti Jiří Pospíšil chce vyvodit důsledky. 12 miliard korun, které pocházejí z podezřelé privatizace podniku a které by se státu mohly vrátit, tak dále leží na kontech ve Švýcarsku. Tak a teď se pojďme společně podívat na další zprávy z domova bez kratce. Inspekce společně s protimafiánským útvarem pozatýkala a obvinila další 4 muže z takzvaného Toflova gengu. Ten měl 10 let vydírat podnikatele a likvidovat jejich firmy. V kauze Toflova gengu už bylo postupně zatčeno celkem 13 lidí, většinou bývalých nebo současných brněnských policistů. V boji o post ministra kultury se utkají ve finále 2 kandidáti. Poslankyně TOP 09 Alena Hanáková a nestraník Ivo Maté. Konečné slovo bude mít předseda TOP 09 Karel Schwarzenberg, který chce s oběma kandidáty mluvit. Poté jednoho z nich navrhne na jmenování premiéru Petru Nečas. Bojují o život pacientky, která včera málem uhořela na pokoji Vítkovické nemocnice v Ostravě. Požár vypukl v jejím pokoji poté, co si žena zřejmě tajně zakouřila a vznítila se jí postel. Její spolubydlící se nadýchala kouře. Policie případ řeší jako obecné ohrožení z nedbalosti. V České republice nás žije podle nejnovějších čísel statistiků přes 10,5 milionu. To je o 15 tisíc víc než v loňském roce. Počet narozených dětí, uzavřených sňatků, ale i úmrtí nebo rozvodů přitom meziročně klesá. Na zvýšení počtu obyvatel se podílejí především cizinci. I dnes pokračovalo pátrání po klokanovi Vendelínovi, který utekl ze soukromého chovu a už 3 týdny se toulá kolem dálnice D1 u Humpolce. Tentokrát se ho snažili lapit ochránci přírody z Ligy zvířat. I těm, ale stejně jako předtím majitelům, hasičům a policistům, opět unikl. Pátrání po uprchlém vačnatci tak bude mít zřejmě pokračování. Letiště a Česká pošta řeší teď před Vánocemi zvláštní problém. Ve stovkách balíků, které směřují od nás do zahraničí, totiž rentgeny odhalují zábavní pyrotechniku, spreje nebo další nebezpečné předměty. Ty se přitom letadly posílat nesmí. Česká pošta tak takové balíky musí vracet odesilatelům. Stát si bude muset na příští rok půjčit více než 243 miliard korun. Oznámil to ministr financí Kalousek, když dnes představil plán vývoje státního dluhu na rok 2012. Námi oslovení ekonomové varují, že taková půjčka v době krize může být fatální. Teď vám ukážeme unikátní záznam kamery z termovizí z pátrací akce policistů, kteří hledali mentálně postiženého muže ze Studénky. Ten se v sobotu ztratil své rodině. Právě díky termovizi se po 9 hodinách pátrání policistům podařilo muže zachránit před umrznutím. Automobilový průmysl možná čeká návrat k loukoťovým kolům. Letošní tokijský autosalon totiž představil zajímavou novinku. To je pneumatika, která už nebude potřebovat vzduch. Výrobce ji za... A teď už mám pro vás připraven rychlý přehled zpráv ze světa. Britský premiér Cameron obhajoval v parlamentu důvody, kvůli kterým odmítl souhlasit se vznikající rozpočtovou unií eurozóny. Podle Camerona by dohoda byla pro Británii nevýhodná a neobsahuje žádné záruky pro země mimo eurozónu. Jeho rozhodnutí se ale setkalo s kritikou. Více než 200 nových živočišných a rostlinných druhů objevili vědci, kteří v loni prozkoumávali povodí asijské řeky Mekong. Největší senzací je zřejmě opička s neobvyklým nosem nebo ještěrka, která se sama klonuje. V Sýrii začaly komunální volby. Po celé zemi se otevřelo na 9 tisíc volebních místností. Opozice ale dále protestuje proti režimu prezidenta Asada a volá po bojkotu hlasování. V Praze byla v těchto dnech otevřena stálá expozice zhruba stovky děl známého komiksového kreslíře Kai Soutka. Ten je považován za nekorunovaného krále českého komiksu a podle odborníků svým uměním předběhl dobu. Bohužel od roku 2006 leží v komatu v nemocnici. Výstavu navštívil také náš reportér Tomáš Kraus.
A v dnešním záběru na závěr se podíváme na gorilího samečka Tana, který se poprvé představil návštěvníkům Stuttgartské zoologické zahrady. Tano do Německa dorazil před 3 týdny z Prahy a svůj výstup na veřejnosti zvládl skvěle. Tak a to je z nočních televizních novin s datem 12. prosince všechno. Za chvíli se na vás těší kolega Martin Pouva se sportem. Příjemný zbytek večera, klidnou noc a zítra opět na viděnou.